a táhlo se to, on na mě chodil, nevím, 10 000 seker, 20 000 koní, nějak půlce třeba, a vždycky jako mě vybral a to, a pak jsem mu napsal, ať mě jako, že potřebuji. Tak moje aliance Kaza řídila něco a najednou koukám a měl jsem tam dev po trestu, ne? Říkám, tu super, a teď jak píšeš, viď, to poděkování, děkuju, ale jim tam chcíplo přes 3/4 toho defu vlastně všech těch hráčů, ale já jsem ho položil úplně na nohu, že nezačal, jo, už pak útočit vůbec, jo. A psal jsem, každému z vás jsem psal, jako když přežlutou. Vlastně zničil. A vlastně sedem nahoru, mě to nebaví. Kak byla i v tom cestí, že zničil. No, to měla taky. Jsem tady sakra za špinátní video. Těžký video. 2 roky, no. Co je to? Tam jsem byl ze samota, vy jste mě defovali. Říkám, tyjo, super, a jako to, a já to vím, že jo. Kás. Říkám, tyjo. Potkana. Víš, jako, je to o tom, když se domluvíš, tak ty řekneš a